Sponzory pořadu jsou Česká šipková organizace, Pražský šipkový klub Aeto a Šipkařská akademie Vincent. Krásný šipkařský den, vítejte u reportáže z prvního českého poháru v roce 2018, který se uskutečnil v pražském Bulldogs Darts pubu. Utkaly se ty nejlepší páry, junioři, muži i ženy a my se nyní podívejme na to, jak to celé dopadlo. Začneme mládežnickými kategoriemi. V kategorii juniorek zvítězila Anna Votavová, která přemohla obě své soupeřky, druhou Kamilu Vychodilovou i třetí Anu Zuščákovou. V kategorii juniorů zvítězil Vilém Šedivý, který ve finále porazil Jana Zajíce, na třetím místě skončili Dan Varga a David Záruba. V kategorii párů se spojili ti nejlepší čeští hráči, což dokázovalo i pódiové umístění, které si teďka zhodnotíme. První místo Pavel Jirkal a Jan Hlaváček, kteří ve finále porazili Michala Onda a Víta Nežádala. Na třetím místě společně Karel Protíček, Martin Hoffman a pár Martin Popelka, David Miklas. To, že po mistrovství světa PDC si na český pohár přijde zahrát mnohem více hráčů, se potvrdilo i letošní rok. 120 mužů vyzkoušelo, jaké je to si zahrát čipky proti těm nejlepším českým hráčům. Vítězem se stal Karel Sedláček, který ve finále zdolal belgického hráče Svena Verdonka 2-0 na sety, 6-0 na legy. Na třetím místě skončil Martin Hoffman, který si připsal druhé bronzové umístění za český pohár 1. Na třetím místě také skončil Michal Šmejda. Pojďte se nyní poslechnout rozhovor s vítězným Karlem Sedláčkem. Karel Sedláček, vítěz prvního českého poháru v roce 2018. Karle, jak je to pocit vyhrát první turnaj v roce 2018, takhle velký? Pocit je rozhodně dobrý. Šipky se celý den dařily, v finále trošku slabší, ale pocit dobrý, jo. Na své cestě do finále si vyřadil několik českých hvězd, Michal Ondo, Michal Šmejda. Jak se ti s nimi hrál? Tak rozhodně s ním má vždycky těžký zápas, rozhoduje tam maličkosti, chybičky, které jsem si myslím docela nedělal, takže proto jsem postupoval dál. Tento týden tě čeká PDC Qualifying School, budeš se utkávat s dalšími hráči o Pro Tour Card, jak si věříš? Tak šance je tam samozřejmě malá, ale šance existuje a proto tam jedem a musíme to vyzkoušet, každopádně to bude zajímavý týden a skvělý trénink. Zítra tě ještě čeká topka za rok 2017. Jak se na ně těšíš? Já ten turnaj miluju, protože Dublin Double Out je to jediný turnaj, který se hraje a strašně mám rád. Jednou jsem ji vyhrál, jednou jsem třeba i vypadl v prvním kole. Je to strašně ošidný, ale mám to strašně rád. Tak jo, děkuju moc krát, gratuluju. I v kategorii žen se bylo opravdu na co koukat. Spousta vyrovnaných utkání přinesla následující výsledky. První místo obsadila Alena Gregurková, která ve finále zdolala Vlaďku Tonarovou. Na třetím místě se společně umístila Jana Gaňovská a Blanka Vojtková. To je vše z prvního podniku českého poháru v roce 2018. Já se s vámi loučím a těším se s vámi u dalších videí. Naschledanou!